Ahoj, jak se dneska máš? Tady je Charlie Greenberg z Floorball Challenge. Dneska vidíš poměrně velkou část mé natáčecí místnosti v našem domě a vidíš, že mám na ruce zase tajné zařízení s mikrofonem, takže to znamená, že budeme cvičit. Je to tak? Je to tak. Letní příprava dvojka, můžeš tomu tak říkat, nebo prostě video s posilováním, cvičením, třeba i během sezóny. A dneska nás čeká celkem 5 cviků na posílení nejrůznějších částí těla. Už o tom nebudu dál vykládat, prostě se na to rovnou vrhneme. Takže jdem na to! Dneska společně budeme posilovat břicho, budeme posilovat nohy, budeme posilovat ruce. Takže takový ten náš klasický florbalový základ. Tohle video je určeno jak pro hráče s florbalkou, tak pro brankáře s celou tou výstrojí. Je to prostě vhodné pro všechny sportovce. Jako krok číslo 1 předtím, než začneme dělat všechny tyhle cvičení, tak je potřeba se zahřát. Ideálně pokud si venku, tak se můžeš jít třeba někde trošku rozběhat a zaběhat si. Pokud si doma, no, tak bys asi moc dupal, můžeš si třeba zkusit vyběhnout nějaké ty schody, no a nebo si dát nějakou tu dynamickou rozcvičku, jako jsme se na to dívali v minulém videu s Honzou Šebestou. Však si to dobře pamatuješ. Když tak, vyjíždí tady malá ikonka, můžeš se na video nejdřív podívat, udělat si dynamickou rozcvičku a potom spolu můžeme zaposilovat. Celé to dnešní cvičení je kruh. Těchto 5 cviků, které si spolu dneska dáme, které se dneska naučíš, že začneš třeba trénovat, tak spočívá v tom, že uděláš jednou celou sadu a potom jdeš po druhé a po třetí. Pro ty větší borce klidně třeba 4x, 5x. Cílem je to, abys vlastně neustále cvičil různé cviky, abys posiloval různé části těla, no a tím samozřejmě nabíral svaly, sílu, energii k tomu, abys byl lepší a výkonnější hráč. Protože vlastně jde o to, že když pravidelně dlouhodobě cvičíš nějaký konkrétní cvik, tak se v něm zdokonaluješ a potom tvoje tělo stojí méně energie ho provádět. Například to znáš, když třeba si dlouho neběhal a potom jdeš jednou běhat. No tak tě to rychle unaví, si udýchaný. Ale když běhat druhý, třetí, čtvrtý den, tak je běhání jednodušší. No a pokud si to stupuješ na hodinkách, tak vidíš, že máš lepší časy a lepší výkon. No a řekl bych, s klasickým cvičením, s posilováním je to stejně. Takže když uděláš 1000 kliků, tak už pro tebe jsou jednodušší, spálí mnohem méně energie a už ti ale i pomaleji rostou svaly. Takže je potřeba si to cvičení nějakým způsobem stížit. No a vlastně právě proto my tady děláme ten kruhový trénink, děláme to v kruhu, aby se to opakovalo třeba 3x, no a časem můžeš třeba ty cviky zesložitovat, přidat si nějakou zátěž, anebo třeba těch kruhů udělat víc. Naše dnešní první cvičení se jmenuje Bender. Nemyslím toho Bendera s futurami, kterého všichni dobře známe, ale je to takové cvičení, kdy se budeme jako Bender, jako takový ohybač, trochu cítit. Smyslem tohoto cvičení je, že vezmeš florbalku nebo nějakou rovnou tyčku, pokud si brankář nemáš florbalku, a budeš dělat velice jednoduchý cvik. Postavíš se rovně, natáhneš v rukách umístěnou florbalku nad sebe. No a teď se budeš ohýbat doleva a doprava. Ale pozor, není to tak jednoduché, jak to vypadá. Můžeš použít pouze a hlavně břišní svalstvo. Takže se krásně ohneš tak, aby tyčka byla úplně rovná té florbalky, potom se vrátíš zase zpátky, bude vodorovná, no a potom půjdeš na druhou stranu a zase se musíš ohnout až tak, aby ta tyčka byla rovná. Tenhle cvik si dej 10x do každé strany. No a potom se vrhneme na další. Druhé cvičení jsou speedy výpady. Nenapadl mě lepší název, každopádně určitě tohle cvičení znáš. Jsou to výpady, které děláš rychle, nejsou takové ty pomalé, kdy uděláš šup, narovnat a druhá noha, ale jenom střídáš rychle nohy. Tohle cvičení je velmi dobré na posílení samozřejmě nohou, ale hlavně zvýšení rychlosti a tak trochu ti to podvědomě pomáhá naučit se správně blokovat ve hře. Protože když budeš umět správně rovno zakleknout, no tak to uděláš tak rychle, že soupeř ani nesmíhne vystřelit, tím pádem tě trefí, brankář ti poděkuje, celý tým ti poděkuje a budeš za hrdinu. Pomůže ti to mít silnější nohy, což je samozřejmě super, proto když potřebuješ dát rychlý sprint, když potřebuješ ve třetí třetině v poslední minutě vyvinout velkou sílu, ustát souboj u mantinelu. Takže tohle cvičení se rozhodně hodí. Speedy výpadu si dej 20 na každou nohu, to znamená, že si dáš celkem 20 rychlých pohybů v jedné té konkrétní sérii. Sklapovačky s florbalkou. Tohle cvičení vyžaduje, abys měl nějakou takovou tu měkkou podložku, nějakou karimatku na cvičení. Lehneš si na záda, florbalku si vezmeš do ruky a natáhneš se, jak dlouze to jenom jde. To znamená, maximálně natáhneš nohy, maximálně natáhneš ruce s florbalkou v ruce. A teď začneš se skládat tak, abys florbalku provlékl pod svýma nohama. Takže nejdřív musíš narovnat samozřejmě natažené ruce se svým tělem a přikrčit nohy.
prostrčit fotbalku okolo nohou, potom nohy úplně co nejvíc maximálně narovnat, no a potom zase provléknout pod fotbalkou a zase se celý narovnat zpátky na podložku. Tohle cvičení je docela nářez a stačí, když budeš dělat ze začátku potom přidej 10 těchto cviků v každé té sérii. Zvedání praporu, tak se jmenuje naše další cvičení. Tohle cvičení spočívá v tom, že jdeš do kliku, ale místo toho, abys měl obě ruce opřené o podložku, tak máš opřenou pouze jednu ruku a druhou ruku opíráš o florbalku, kterou držíš v podstatě jako zdvižený prapor. No a tvým cílem je udržet se v kliku krásně rovně, pěkně propnutý, no a natahovat ruku s florbalkou co nejvíc to jenom jde, pak ji zase v klidu zpátky vrátit a zase zvednout. No, na každou ruku uděláš těhle zvednutí 10. Tenhle cvik perfektně posiluje břišní svalstvo, samozřejmě ramena, prsa a ruce. Provlíkačka. Je to v podstatě takové vyšívání, to je naše poslední cvičení z téhle série. Funguje tak, že stojíš na špičkách, a provlékáš si florbalku mezi nohama tak, aby si neustále stál na špičkách. Dokonce se chvilku stane, že stojíš pouze jenom na jedné noze, na špičce. A provlékáš si florbalku mezi nohama. Tyhle provlečení uděláš taky celkem 20 v každé konkrétní sérii. Tohle cvičení je skvělé na posílení stability a samozřejmě posílení tvých lítek. Abys měl rychlejší reakce, abys měl lepší stabilitu a větší výbušnost, co se týká sprintu, třeba za míčkem nebo do nějakého souboje. Tohle cvičení je docela náročné, když si dáš těch 20 provlečení, tak by tě v podstatě měla lítka docela pálit. Pokud už tě lítka přestala pálit a už je to pro tebe jednoduché, no tak samozřejmě cviku klidně přidej. Tak to bylo ono, to bylo naše dnešní cvičící video s 5 cviky, jak posílit nejrůznější partie svého těla. Bavili jsme se především o břiše, nohách, rukách. Pro brankáře jsou všechny tyto cviky užitečné, protože když má zpevněné tělo, tak dokáže mnohem déle vydržet v základním postoji, mnohem víc vychytat nepříjemných střel, ustát těžké situace. No a pro hráče jsou všechny tyto cviky dobré, protože bude rychlejší, odolnější, silnější na míčku, silnější u mantinelu a nenechá se jen tak někým obrat. A to je přece super věc. Pamatuj na to, že na e-shopu 21.cz máš slevu 10% na všechno, když zadáš kód FH21. Můžeš si třeba pořídit ty perfektní kraťasy, štulpny a triko, které mám právě na sobě od Salmingu. No a spoustu dalších parádních věcí. Lajkuj tohle video, odebírej kanál Floorball Challenge, no a už brzo se spolu uvidíme u dalšího pravidelného... Počkej. Hlavně nezapomeň dát ještě follow na Instagramu. Každý den tam dávám nějaký obrázek, něco zajímavého, co se sem do videa nedostane. Takže rozhodně na to koukni, abys o nic nepřišel. Čili Instagram, Floorball Challenge, spodní čárka, oficiál, odkaz je dole přímo pod tímhle videem. No a už brzo se spolu uvidíme u dalšího videa. Zatím se měj skvěle. Šššš.